Here is my chat. They want to say hello to you from Czech Republic. Hello, Plan Go. Today we have a Fire Joker tournament. There is written one game tournament. We are playing for the best win. It's like bet slash win. So we are playing for the biggest X win. That's the one type of the tournament. And now we have another type of tournament where there are Play and Go games. It's called Funky XS Tournament. So we are playing for the lowest possible bets. For example, 0.10 crowns to 0.99 crowns. And we are also playing for the biggest X win. So these two types of tournaments we have today. So it's very good. Thank you so much. Ah, yes. Yes. Krát 10, no to je hovno. Podle mě si zaslouží Sandokan. Ten chodí pravidelně na každý stream. Yes, chat, nejmenší možná výhra. Sandokan. Yes. Pojď, Barry. Barry. Ticho. Ticho. Krát 10, prosím. To je v první 30x. Tak, první bonus. Raging Rex. Paráda. Zuřivá roztočení. Tak pojď. A to je milion, to je milion. To je jasný. 20x. Pojď ještě Meteorite. Oh my god, to je milion! To je milion! To musí být milion. Já myslím, že to je milion. Já myslím, že to je milion. Však tam bylo Wildu 25. Vím to, že to nebyl milion. To byl úplný restart. O! A tohle už je lepší, ne? Není. To byl malý restart. Jakoby dalo to 100x, to je dobrý, podle mě. Akubi, máme pití. No je tam určitě, je tam, yes. Je tam chat za 10 korun, Hugo, yes. Jdeme na to, 10 spinů. Huginka. Tady to je Tomasík, ten v té kleci, ta ženská. Re-trigger. Re-re-re-re-trigger. Re-trigger, nikdy. Pojď, Huginko. Dej nám to re, ale. Já potřebuji Huginku nebo re. Yes. Je tam chat re? What the fuck, to jsem v životě neviděl. 20 toček máme. Potřebujeme Hugolínu. Oh my god, jsme milionáři. No čet, to je Maxwin na Hugovi tohle. No máme Maxwin, GG. Oh my god, čet, jsme milionáři. Hugolíno. Jsem v životě neviděl takovouhle výhru na týře. Cítím new record. To bude určitě, protože já jsem tu hru nikdy nehrál. Do seznamu. Pojď rý. To je jasný rýčet. To musí být rý trigger tohle. Nový rekord. Nikdy nový rekord. Už máme 4 kila. 425. Pojď, Hugolino, plátno.
470. 510. Tyve, už máme 51x, to je insane. To je max vy na týhle hře, vole. 570, ty vole. Poslední točení zdarma. Bum. 690 korun, to je milion. 69x. Čet, máme to tady znova. Další trikolora. Round of Olympus. Tak pojď. Je tam. Já si myslím, že teď přijde, no. Teď by tam mohl být. Oh my god. No tak asi ne, no. GG. Nikdy. Nemohu nesouhlasit. Finta. Je tam chat. Další efekt. To je extrém, no, Ragnar. Oh my god. Plolajna. To extrém, jako. To je zas dole šumpa. A nebo? Čet nikdy bonus. Jeden tam chybí, dva. Však to vypadá, o, čet je Maxwin. Boom, 366. Co to je?